Byl jeden král a byl už starý a neměl než jednoho syna. Jednou toho syna k sobě povolal a řekl mu: můj milý synu, víš dobře, že zralé ovoce opadává, aby udělalo místo jinému. Má hlava už taky dozrává a snad už brzy na ní slunce svítit nebude. Ale prvé, než mne pochováš, přece bych ještě rád viděl svou budoucí dceru, tvou manželku. Ožeň se, synu můj. A královic řekl: rád bych, oče, po vůli ti byl, ale nemám nevěsty, neznám žádné. I sáhl starý král do kapsy, vytáhl zlatý klíč a podal ho synovi. Jdi nahoru na věž, na nejvyšší patro, podívej se tam kolem a pak mi pověz, kterou bys rád. Královic nemeškal a šel. Jak živ tam nahoře ještě nebyl a také nikdy neslyšel, co by tam bylo. Když přišel nahoru až k poslednímu patru, viděl ve stropě malé železné dveře jako příklop, byly zamčeny, ty otevřel tím zlatým klíčem, zvedl je a vstoupil na dně nahoru. Tu byla veliká okrouhlá síň, strop modrý jako nebe v jasné noci, stříbrné hvězdy třpitily se na něm. Podlaha, zelený hedvábný koberec a kolem ve zdi 12 vysokých oken ve zlatých rámcích a v každém okně na skle křišťálovém byla panna duhovými barvami vyobrazená, s královskou korunou na hlavě, v každém okně jiná a v jiném obleku a jedna krásnější než druhá. Div, že královic na nich oči nenechal. A když tak na ně s podivením hleděl, nevěda, kterou si vyvolit, počaly se ty panny pohybovat jako živé, ohlížely se po něm, usmívaly se a jen promluvit. Tu spozoroval královic, že jedno z těch 12 oken bylo zastřeno bílou oponou. I odhrnul tu oponu, aby viděl, co pod ní. A tu byla panna v bílém oděvu, stříbrným pasem opásaná, s perlovou korunou na hlavě. Byla ze všech nejkrásnější, ale smutná a bledá, jako by byla vstala z hrobu. Královic dlouho před tím obrazem stál jako uvěvení. A co tak na něj hleděl, srdce ho rozbolelo i řekl: tuto chci mít a žádnou jinou. A jak to slovo pověděl, sklopila ta panna hlavu, začervenala se jako růže a v tom okamžení všecky ty obrazy zmizely. Když potom zase dolů přišel a pověděl otci, co viděl a kterou panu si vyvolil, zasmušil se starý král, zamyslil se a řekl: zle jsi učinil, synu můj, že jsi odkryl, co bylo zastřeno a v nebezpečenství veliké proto slovo si se vydal. Tato pana je v moci zlého černokněžníka v železném zámku zajata. Kdokoliv se pokusil, aby ji odtud vysvobodil, nikdo se ještě nevrátil. Ale co se stalo, odestati se nemůže. Dané slovo je zákon. Jdi, pokus se o štěstí své a zdráv mi se domů zase navrať. Královic rozloučil se s otcem, vsedl na koně a jel si pro tu nevěstu. I přišlo mu jet velikým lesem a tím lesem jel pořád, až se mu pak už cesta ztratila. A když tak v houští a mezi skalím a bažinami s koněm bloudil, nevěda kudy kam, slyšel za sebou někoho volat: hej, počkejte! Královic se ohlédl a viděl vysokého člověka a za ním pospíchá. Počkejte a vemte mne sebou a vezmete-li mne do služby, nebudete toho litovat. Kdo pak jsi? Řekl královic. A co umíš dělat? Jmenuju se Dlouhý
a umím se natahovat. Vidíte-li tamhle na té vysoké jedli ptačí hnízdo? Já vám to hnízdo sundám a netřeba mi ani nahoru vylézt. I začal se dlouhý natahovat, tělo jeho kvapem rostlo, až byl tak vysoký jako ta jedle. Pak sáhl pro to hnízdo a v okamžení smrštil se zas a králevici ho podává. Dobře svůj kousek umíš, ale co mi jsou ptačí hnízda platná, jestliže mne z toho lesa nemůžeš vyvést. To je lehká věc, řekl dlouhý a začal se zase natahovat, až byl třikrát tak vysoký jako nejvyšší borovice v tom lese. Ohlédl se kolem a povídá, tamhle tou stranou máme nejblíž z lesa ven. Pak se smrštil, vzal koně za uzdu a šel napřed a prvé, nežli se královic nadál, byli za lesem. Před nimi byla daleká, široká rovina a za tou rovinou vysoké šedivé skály jako zdi velikého města a hory porostlé lesem. Támhle, pane, je můj kamarád, řekl dlouhý a ukázal stranou na rovinu. Toho byste taky měl do služby vzít. Věru, že by vám dobře posloužil. Křikni na něj a zavolej ho, abych viděl, co je zač. Je to, pane, trochu daleko, řekl dlouhý. Sotva by mne uslyšel a dlouho by trvalo, než by přišel, protože mám mnoho co nosit. Radši pro něj doskočím. Tu se zas dlouhý natáhl tak vysoko, že se mu až hlava pohřížila v oblacích, udělal 2-3 kroky, vzal kamaráda na ramena a postavil ho před královicem. Byl to chlapík zovolitý, měl břicho jako 4-věderní soudek. Kdo pak jsi ty? Zeptal se ho královic. A co umíš dělat? Já, pane, jmenuju se Široký a umím se rozšiřovat. Tedy mi to ukaž. Pane, ujíždějte honem, honem zpátky do lesa, volal Široký a počal se nadýmat. Královic nerozuměl, proč ujíždět, ale vida, že dlouhý kvapem uhání k lesu, popodl koně a jel cvalem za ním. A měl svrchovaný čas ujíždět, sice by ho byl i s koněm Široký zamačkal, jak mu břicho kvapně na všecky strany rostlo. Bylo ho najednou všude plno, jako by se byla hora přivalila. Tu potom Široký přestal se nadýmat, odfouknul si, až se lesy ohýbaly a udělal zas takovým se, jako byl prve. Ty jsi mě prohnal, řekl mu královic, ale takového chlapíka každý den nenajdu, pojď se mnou. A tak potom ubírali se dál. Když přišli blízko k těm skalám, potkali jednoho a měl oči zavázané šátkem. Pane, to je náš třetí kamarád, povídá dlouhý. Toho byste měl taky do služby vzít, věru, že by vám darmo nejedl. No pak si, zeptal se ho královic, a proč máš oči zavázané, vždyť nevidíš cesty? Oj, pane, naopak, právě proto, že příliš vidím, musím si oči zavazovat. Já zavázanýma očima vidím tak, jako jiní nezavázanýma. A když si je rozvážu, skrz naskrz všecko prohlídnu. A když se bystře na něco podívám, chytne to plamenem a co nemůže hořet, rozkočí se v kusy. Proto se jmenuju bystrozraký. Pak obrátil se ku protější skále, odvázal šátek a upřel na ní své žhavé oči. A skála začala praštět a kusy lítaly z ní na všechny strany a za maličkou chvilku z ní nezůstalo nic než hromada písku. A v tom písku třpitilo se něco jako oheň. Bystrozraký proto došel a královici to přinesl. Bylo ryzí zlato. O, ty jsi chlapík, penězi nezaplacený, řekl královic. Blázen, kdo by tvé služby nechtěl užít. Ale když máš tak dobrý zrak, podívej se přece, pověz mi, dalekoli mám ještě do železného zámku a co se tam nyní děje.
Kdybyste jel, pane, sám, odpověděl bystrozraký, snad byste ani za rok tam nedojel, ale s námi tam přijdete ještě dnes. Právě nám tam nyní chystají večeři. A co tam dělá moje nevěsta? Za železnou mřeží, na vysoké věži, černokněžníky střeží. A královic řekl, kdo z dobrý, pomoz mi ji vysvobodit. A oni všichni mu slíbili, že mu budou pomáhat. A tak ho vedli mezi ty šedivé skály tím průlomem, co bystrozraký očima v nich udělal, a těmi skalami, vysokými horami i hlubokými lesy dál a dál. A kde byla v cestě nějaká překážka, tu hned ti tři tovaryši odklidili. A když se slunce schylovalo k západu, počaly se hory nížit, cesty řídnout a skály schovávaly se mezi vřes. A když už bylo nad západem, viděl královic nedaleko před sebou železný zámek. A když už zapadalo, jel po železném mostě do brány a jakmile zapadlo, zdvihl se železný most od sebe sám, brány zavřely se jedním rázem a královic i tovaryši jeho byli v železném hradě zajatí. Když se tu v nádvoří ohlédli, dal královic koně svého do konírny a bylo mu tu všecko už přichystáno. A potom šli do zámku. V nádvoří, v konírně, v zámecké síni, v pokojích viděli v soumraku mnoho lidí bohatě přistrojených, pánů i služebníků, ale nikdo z nich ani se nepohnul. Všichni byli skamenělí. Prošli několik pokojů a přišli do večeřadla. To bylo jasně osvíceno, v prostředku stůl, na ním dobrých jídel a nápojů dost a prostříno bylo čtyřem osobám. Čekali, čekali, myslili, že někdo přijde, ale když nikdo dlouho nepřicházel, sedli a jedli a pili, co hrdlo ráčilo. Když se najedli, počali se ohlížet, kde budou spát. V tom nenadále rozlítly se dveře rázem a do pokoje vstoupil černokněžník, schrbený stařec v dlouhém černém oděvu, hlavu holou, šedivé vousy po kolena a místo opasku tři železné obruče. Za ruku vedl krásnou, překrásnou panu bíle oblečenou. Měla na těle stříbrný pás a perlovou korunu na hlavě, ale byla bledá a smutná, jako by byla vstala z hrobu. Královic hned jí poznal, skočil a šel jí naproti. Ale prvé, než mohl slovo promluvit, ozval se k němu černokněžník. Vím, proč jsi přišel, tuto královnu chceš odtud odvést. Hereš, budíš tak. Vem si ji, jestli ji po tři noci dovedeš uhlídat, aby ti neušla. Ujde-li ti, skameníš i se svými služebníky, jako všichni, co přišli prvé než ty. Potom ukázal královně na sedadlo, aby si sedla a odešel. Královic nemohl z té pany ani oči spustit, jak byla krásná. I začal k ní mluvit, ptal se jí všelitos, ale ona neodpovídala, neusmála se a na nikoho ani nepohlédla, jako by byla z mramoru. I sedl si podle ní a umínil si celou noc nespat, aby mu neušla. A pro větší jistotu natáhl se dlouhý jako řemen a ovinul se kolem celého pokoje podle stěn. Široký posadil se dveří, nadmul se a zacpal je tak, že by ani myška nebyla proklouzla. A bystrozraký postavil se k sloupu prostřed pokoje na hlídku. Ale za chvilku všichni začali dřímat, usnuli a spali celou noc, jako by je byl do vody hodil. Ráno, když se počalo rozednívat, královic první se probudil, ale jako by mu byl někdo nůž do srdce vrazil. Královna pryč.
Ihned vzbudil služebníky a ptá se, co dělat. Nestarejte se, pane, nic, řekl bystrozraký a bystře pohleděl oknem ven. Však už ji vidím. 100 mil odtud je les, uprostřed lesa starý dub a na tom dubě na vršku žalud a ten žalud je ona. Ať mne dlouhý vezme na ramena a dostanem ji. A dlouhý si ho hned naložil, natáhl se a šel, co krok, to 10 mil. A bystrozraký ukazoval cestu. I neminulo ani, co by jednou okolo chalupy oběhl a byli zase tu. A dlouhý královicovi ten žalud podal. Pane, pusťte jej na zem. Královic jej pustil a v tom okamžiku stála královna vedle něho. A když se slunce za horami začalo ukazovat, rozlítly se hrmotně dveře a černokněžník vešel do pokoje i potutelně se usmíval. Ale když tu královnu spatřil, zamračil se, zabručel a třesk, jedna železná obruč na něm praskla a odskočila. Pak vzal panu za ruku a odvedl jí pryč. Ten celý den potom neměl královic co dělat, než chodil po zámku i kolem zámku a díval se, co kde bylo divného. Všude, jako by byl v jediném okamžení život vyhynul. V jedné síni viděl nějakého královice a držel oběma rukma napřažený tesák, jako by chtěl někoho v půli přetít, ale rána nedopadla, skamenil. V jednom pokoji byl skamenělý rytíř, jako by ve strachu před někým utíkal a brknul v oprách, vzal pochop, ale nedopadl. Pod komínem seděl nějaký sloužící, držel v jedné ruce kus pečeně od večeře a druhou nesl sousto do huby, ale nedonesl. Když mu bylo před samou hubou, taky skamenil. A mnoho jiných ještě tu viděl skamenělých, každého tak v tom postavení, co byl, když černokněžník řekl, skameňte. A taky mnoho krásných koní tu viděl skamenělých a v zámku i okolo zámku všecko pusto i mrtvo. Stromy byly, ale bez listí, luka byly, ale bez trávy, řeka byla, ale netekla. Nikde ani ptáčka, zpěváčka, ani kvítka, zemědítka a ve vodě ani rybičky, běličky. Ráno, v poledne i večer našel královic se svými tovaryši v zámku dobrou a hojnou hostinu. Jídla sami se nosili, víno samo se nalívalo. A když bylo po večeři, otevřeli se zase dveře, černokněžník přivedl královnu a jí královic hlídal. I ačkoliv si všichni umínili, že všemožně se budou bránit, aby neusnuli, však neprospělo nic, usnuli zas. A když se ráno za svítání královic probudil a viděl, že královna zmizela, skočil a zatáhl bystrozrakého za rameno. Hej, vstávej ty bystrozraký, víš-li, kde je královna? Ten protřel si oči, hledí a povídá. Už ji vidím, 200 mil odtud je hora a v té hoře skála, a v té skále drahý kámen a ten kámen je ona. Když mě tam dlouhý donese, dostaneme jí. Dlouhý hned ho vzal na ramena, natáhl se a šel co krok po 20 mil. Bystrozraký pak upřel nahoru své žhavé oči a hora se rozsypala a skála v ní rozkočila se na 1000 kusů a mezi nimi třpitil se drahý kámen. Ten vzali a královici přinesli. A jak jej na zem pustil, stála tu královna zas. A když potom černokněžník přišel a jí tu viděl, zlostí zajiskřili se mu oči. A třesk!
Zas jedna železná obruč praskla na něm a odletěla. Ten den zas bylo všecko tak jako včera. Po večeři černokněžník zase královnu přivedl, podíval se ostře královicovi do očí a posměšně prohodil. Uvidí se, kdo z koho, zdali ty zvítězíš, anebo já. A s tím odešel. I dali si dnes všichni tím pilnější práci, aby se ubránili před usnutím. Nechtěli si ani sednout, chtěli tu celou noc prochodit, ale všecko nadarmo. Bylo tím uděláno. Jeden po druhém usnul chodě a královna jim ušla před. Ráno probudil se zase královic nejdřív a když tu královnu neviděl, vzbudil bystrozrakého. Hej, vstávej, bystrozraký, podívej se, kde je královna. Bystrozraký dlouho hleděl ven. O, pane, povídá, daleko je daleko. 300 mil odtud je Černé moře a prostřed toho moře na dně leží skořepina a v té skořepině zlatý prsten a ten prsten to je ona. Však nestarejte se, přece jí dostanem. Ale dnes musí dlouhý také širokého sebou vzít, budem ho potřebovat. Dlouhý vzal na jedno rameno bystrozrakého, na druhé širokého, natáhl se a šel, co krok, to 30 mil. A když přišli k Černému moři, ukazoval mu bystrozraký, kam má pro tu skořepinu do vody sáhnout. Dlouhý natahoval ruku, co mohl nejvíc, ale ke dnu přece nemohl dostačit. Počkejte, kamarádi, jen maličko počkejte, však já vám pomohu, řekl široký a nadmul se, co mu břicho stačilo. Pak se položil na břeh a pil. Za maličkou chvilku opadla voda tak, že dlouhý lehoučko dna dosáhl a skořepinu ven z moře vynesl. I vyndal z ní prsten, vzal kamarády na ramena a pospíchal zpátky. Ale na cestě bylo mu přece trochu těžko se širokým běžet, protože měl půl moře vody v sobě. I setřásl ho v jednom širokém údolí z ramena na zem. Bouchlo to, jako když měch z věže pustí a v okamžení bylo celé údolí pod vodou jako veliké jezero. Široký sám ledva z něho vylezl. Zatím bylo v zámku královici už velice těžko. Slunečná záře začala se za horama ukazovat a služebníci ještě se nevraceli. A čím plamenitější paprsky vzhůru vystupovali, tím větší byla jeho úzkost. Smrtelný pot se mu vyrážel na čele. Brzy pak ukázalo se slunce na východě jako tenký žhavý proužek a v tom rozevřeli se dveře silnou ranou a na prahu stál černokněžník i ohlížel se kolem a vidá, že královny tu není, šereně se zachechtal a vkročil do pokoje. Ale v tom cink rozkočilo se okno v kusy a zlatý prsten padl na zem. A v okamžení tu stála královna zas. Bystrozraký totiž vida, co se v zámku děje a v jakém nebezpečenství pán jeho jest, pověděl dlouhému. Dlouhý udělal krok a hodil prsten oknem do pokoje. Černokněžník zlostí zařval, až se zámek otřásl a tu prask, ta třetí železná obruč pukla na něm a odskočila. Z černokněžníka udělal se havran a vyletěl tím roztlučeným oknem ven. A tu hned ta krásná pana promluvila i děkovala královici, že ji vysvobodil a zčervenala jako růže.
a v zámku i okolo zámku najednou všecko oživilo. Ten, co držel v síni napřažený tesák, švihl jim do povětří, jen zafičelo a pak jej zastrčil do pošvy. Ten, co brknul o tách, dopadl na zem, ale hned zase vstal a popadl se za nos, mál ještě celý. Ten, co seděl pod komínem, vstrčil to sousto pečeně do huby a jedl dál. A tak každý dodělal, co počal a kde přestal. V konírnách vesele dupali a řechtali koně. Stromy okolo zámku zelenali se jako brčál, na lukách bylo plno strakatého kvítí, vysoko v povětří švitořil skřivánek a v bystré řece projížděli se hejna drobných rybiček. Všude živo, všude veselo. Zatím sešlo se mnoho pánů do pokoje, kde byl královic, a všichni mu z vysvobození svého děkovali. Ale on řekl, mě nemáte co děkovat, kdyby nebylo mých věrných služebníků, dlouhého, širokého a bystrozrakého, byl bych také tím, čím jste byli vy. A hned potom vydal se na cestu domů k otci, starému králi, se svou nevěstou a se svými služebníky, dlouhým a bystrozrakým, a ti všichni páni ho doprovázeli. Na cestě potkali Širokého a vzali ho taky sebou. Starý král plakal radostí, že se synovi jeho tak poštěstilo. Myslil, že už se nevrátí. Brzy potom byla hlučná svatba, trvala 3 neděle. Všichni páni, co je královic vysvobodil, byli pozváni. Když bylo po svatbě, ohlásili se dlouhý, široký a bystrozraký mladému králi, že půjdou zase do světa hledat práci. Mladý král jim domlouval, jen aby u něho zůstali. Všecko vám dám, co budete do smrti potřebovat, nic nemusíte dělat. Ale jim se takové líné živobytí nelíbilo. Vzali od něho odpuštění a šli přec a po tu dobu se někde ve světě potloukají.